Dámy a pánové, a naším dalším hostem je velká hvězda americké basketbalové extraligy Tomáš Satoranský. Dobrý večer, dočetl jsem se, Tomáši, že jste teprve čtvrtý Čech, který působí. Dobrý večer. Americký basketbalový extralize, nebo jak to říct nejlíp? Basketbalový NBA stačí NBA, asi. No. Extraliga to zní dost jako česky. Takže... Já vím, já jsem to chtěl tak jako přiblížit těm, co neznají basketbal, víte. Ne, tak... Ale že jste čtvrtý teprve. Čtvrtý, to je pravda. Nikdy se nepodařilo, že by tam byli dva najednou. Nikdy. Takže to je takový ten další cíl a samozřejmě je to velká čest se tam dostat takhle jako jeden z Čechů. No nejen čest, tak je to taky výraz vaší dovednosti a toho, co umíte. My se tady na to podíváme trošku, máme tady takovou ukázku, aby lidi viděli, pokud nesledujou basketbal pravidelně. To trvá asi půl hodiny, než to vyjede. A až to vyjede, tak přijde to uvidíme. Přijde do třetice ten technik, že ještě. A on přijde možná technik opravit televizi mě a jděte. Tak, tady vás máme. On to tam bude ještě zpomaleně, tohle to je... No a tohle, co to je, to taková exhibice vaše jako, jo? To máme, to jsme prakticky měli smečovací soutěž pro naše diváky před sezónou. Aha. A tohle jako má svoji, to se jmenuje, že tohle je třeba smeč pod nohou. A nevím, jak jako se vyznáte ve smečích jako basketbalu. No, já bych to přiblížil. Hele, já jsem tady měl kdysi basketbalistky, tady jsem měl soutěž takovou, jsem hodil. Líp než oni. A nehodlám to tady dělat pořád, ale... Nebo to pořád opakovat. A na druhou stranu, tak já se v tom tak nevyznám, ale třeba tohleto, jak jsme teď viděli zpomaleně, tak... Víte co? Tak si to předvedeme, podívejte. Aha. Máme? A na co budu střílet? Nebojte se. Jo, takhle. Já toho teda využiju, já mám pro vás dres, jsem si dovolil. Je to jste hodnej. Mám přinést. Obávám se, že vaší velikost jsem úplně netrefil. To nevadí. Ale tak já v tom stejně budu lítat jenom po zahradě, no. Děkuju moc krát. To je krásný a vážím si toho. Děkuju. Tak přivezte nám prosím vás basketbalový koš. Já jsem teda trochu doufal, že to budeme dělat jako na konci, tohle s tím basketbalovým košem. A... Vy se chcete rozehrát? Já. Já jsem tady svoje už jednou předved, máme to tady natočený. Ale tohle, tohle, už ho tady máme. Aha. Ale tohle ty zpomalený třeba. Umíte to zpomaleněji tady? Teď to bude vypadat zpomaleně, protože jsem se tři týdny nedotknul balónu, takže to já taky rád. Dlouho ne, no. Rozumím. No to mě právě zajímá, tak vy teď máte volno, máte přestávku, že jo? Ano. Jinak je to docela našlapaný ten rozvrh, co? No tak ta NBA je hodně hektická v tom, že se odehraje prakticky 82 zápasů během 5 měsíců. To je strašný. A pořád lítáte někde, prakticky znáte letadlo, jenom halu a hotely. Hotel. Takže, takže to cestování jako už máte plný. Jsem Honza. Co potřebujete, Honzo? Já si nebudu oblíknout, ale vy mě... Aha. Co děláte? Ale že chce Simona, abych si vzal tričko, asi nebudu brát tričko. Tak jsem te dres? On mě bude oblíkat, hele. To tady rozpoutala Radka tyhle ty maníry, hele. Že ty ženský už nás budou převlíkat během pořadu. Snad není pravda, Simona chce a on pošle jeho a on mě jde oblíkat, chápete to? Umíte si to představit? Vy jste se nedávno oženil, že jo? No, loni. Tak, loni. Máme tady fotku krásnou, zase počkáme půl hodiny, než to vyjede. Zatím si můžeme dělat dribbling takhle, no. Tady. Vidíte, že praktiku to skákání i na svatbě? No a to je krásný. A hodně lidí, že jo? Hodně, no. A vy říkáte, že ještě dlužíte svoje... Tady ta polevý je moje nevěsta. Ano, to já vím. Kdyby se to nepoznalo. Já je znám, tak já znám, to jsou Maurerovi, já je znám. Ale vy prý dlužíte ještě svatební cestu, jo? No dlužím, no. Ona jako je dost tolerantní v tom, že respektuje můj program a já ho mám dost nabitej. Slyšíte, Radko? Já to musím jako hodit do druhého extrému zase, že jo? Jo, proč? No jako, aby jsme mluvili taky o tolerantních. No ne, o šťastných dvojicích, no, který, ten recept je stejný, hlavně, když jsou šťastný. Ale takhle, po snídaní talířek, můžete si dovolit nechat na stole? No, většinou odnáším, ale jenom svůj právě.
Takže... A proč ho odnášíte? No tak, aby se neřeklo. Taky si. No, hraje v NBA a musí nosit talířek. Takhle, ale manželka ví, že to je prakticky jediná činnost, kterou dělám ještě společně s mytím nádobí. Tak já jsem tam jako... Máte nádobí? No já jsem takový extrém, že já to vyndávám z myčky a myju to. A ona z toho úplně šílí, že to tam nenechám. Vy to vyndáváte z myčky a myjete to ještě? No. Se to zdá nedomytý? Ne, ne, ne. Někdy to nedomytý teda je, ale já to vyndám, protože já u toho relaxu. A zároveň vím, že to je jediná činnost, kterou právě dělám takhle doma, takže. Ona je ta trochu naštvaná, jakože... Ale vy to vyndáváte z myčky a myjete? No, no, no. Protože vidím, že ta... Mluvil jste o tom s týmovým psychologem? Já vidím prostě nějakou nedodělanou práci, nebo že tu myčka ještě nezačala, jak v tom prostě tom mytím nádobí už se do toho dostanu, tak... Tak umyjete umytý, tak umyju, jako... No, ne, to není umytý, že jo, ještě dřív, než třeba ta myčka není zapalá. Jo, takhle, než se... No, já myslím, že vy to necháte umyjt a pak to jdete umyjt sám. Ne, vy to zabráníte tý myčce, aby vám to myla ona. Já i moc nevěřím těm myčkám, právě. Oni to většinou nedomyjou a pak to stejně musíte mít ještě. No, jako to, je potom, takže, to je ten americký pohled na tu myčku. Ten... Umej to, než to dám do myčky. No a já mám ten východoevropský, dej to tam, hele. Pak to vyndáme z filtru. Pojďte mě ukázat, jak si trénujete. Asi zkusím, jestli by to jako... A třeba takový metody tréninkový Tomáš Satoranský trénuje. Tak to spíš jako by střelecký. Vy máte dost jako nízký koš. Tak... Ne, já myslel, že dribling třeba, že bych si trénoval. No tak takhle úplně ne, ale... Ale dobrý, ne? Je to takový kostrbatý, ale jako... Kostrbatý? No tak trošku uvolněně, že jo? Jako prostě to zápěstí tam musíte nechat zatím. To je možná ještě horší, ale... Můžete, já jsem právě chtěl vidět, jako jak střílíte na koš. Jestli vám to nevadí, já jsem ten díl neviděl, tak jenom... To si dejte na YouTube. To nebudu, já tohle nejsem zvyklý, ale... No tak, my máme... Ukažte mi ty frajeřinky s pod tou nohou tady, nebo co? To zase, jako, já jsem říkal, že tři týdny jsem netrénoval, takže si zkusím něco jako lehčího, ale jo. Většinou se prostě věnujete driblinku, nějakým zakončením. A třeba dribling trénujete jak? Když trénujete... No já nevím, tak prostě normálně prohazování pod nohou, za zádama. Snažíte se na to nedívat teda. To jako, no tak jste takový přihrbené jako... Ten postoj musíte trošku jakoby jít do těch nohou. No a co? A teďko co jako? No tak teďko to do té doby, dokud to neovládáte i tak, jakože se na ten balon nemusíte dívat. A pak jste tam dělal ty machrovinky jako... No, jak nechte tam tu levou ruku. No a teď jak se tam dostane ten balon? Nechte tam tu levou ne. No a teďko, jako... No, teď se projďte, tak. Ty jo. Aha. No. Ale já tady nechci se s váma vytahovat, nemám zapotřebí, ale taková základní strategie, když chci trefit ten koš, co teda je důležitý? Musíte na to mířit, na ten koš. To jste zlatý. Zlatej, díky moc, to mě nenapadlo, no. Já ono v tom ale... jako není žádná jako... Já vím co, a měl bych tam do toho čtverečku, že jo? Jo takhle, tam se tak to, podrazí. To je samozřejmě jako na těch, pro ty začátečníky je dobrý, když prostě třeba střílej takhle ze strany a snaží se trefit tady ten horní čtvereček. No. Já vám to podržím. Ne, to taky... nebudeme dělat, že já jsem takový to. Tak já vám ukážu. Já vám to podržím. Tak snažíte se prostě ten čtvereček, no, aby to... No jsou tady lidi, jo, tak... Jo, tak to sled. No. Takhle, no. Můžu ještě z druhé strany. Si to ne... No, klidně, no, z druhé strany, no. Jste viděl, a to zase je ten opačný, jako čtvrdě. Já vím, ale tak já to hážu z poloviční vejšky. To je pravda, zkuste vynaložit větší sílu. Ne, to ne. Zkuste si sednout na bobek a hodit to tam. Mám si normálně sednout, no. Abyste byl velký jako já. Ne sednout, takhle se postavte. To je moc, jo. To je moc. No, takhle, no. No. Tak co zkuste? A ještě mi řekněte, máte nějakou svoji fintu třeba, nebo je něco, co bych mohl mít jako svoji fintu, nebo Tomáš Satoranský je známý tím, že, nebo něco? To nespíš, jako když střílíte v zápasu, tak o tom moc nepřemýšlíte to prostě. Už jste v té hře a nemáte čas, ale když se střílej šestky, to jsou ty trestní hody. No. Když vás jako třeba sfaulujou, no, pořád, tak a nedáte koš, tak střílíte dvě, a to mám vždycky jako svůj rituál samozřejmě, že. No. To já mám rád. Řádně vydechnu, že jo? Taky dvakrát, musíte, abyste to zautomatizoval, no. V televizi to strašně zdržuje, ale chápu to, no.
Když chcete, aby ta zápas skončil, že oni sám driblují ještě v Česká. No, funí a tohle říkám, dělej, hoď to a pak to hodí vedle po půl hodině. No a máte svůj rituál teda, co máš? No já mám prostě jenom, jako, že si dvakrát bouchnu. No. Nadechnu, abych zase jako se do toho dostal. Neuvěřit. Ale to... Ale já jsem teda nestřílel o desku, ale... No a to je neuvěřitelný, počkejte. Zkuste si to vydechnout, tak pořádně, jako byste... Jo, ale je to tréninkový hotel. Je to tréninkový, máte... Počkejte, stoupněte si sem trošku takhle. Jste já, blbým úhlu. Já jsem je rozhodil. A to se někdy s tím rozhodčím stane, že mě vám to nejde. Tak, tak běžte, kde vám je to nejpříjemnější. No tak jděte pryč, já tam nechci. No jako z divadla jděte na chvíli. Tak vidíte. A jsem typický Čech, když je nejhůř, tak zaberu, hele. Či myslíte, že to bylo, že jste tak dobrý? To o čem to je? Já jsem si vzal jako dobrý věci od svých prarodičů a rodičů vždycky. Jako, já taky a nic. Kole... Jako... Ale já je úplně vybrabčil a nic. Já to myslím kolem toho jako sportu samozřejmě. Jako... No ne, ale tak je to taky, ta vejška je taky důležitá, že jo? Uh-huh. Jo, to určitě, tak musíte mít nějaký dispozice k tomu, no. Abyste ten basket... Kolik vy měříte? 200. 200. Jako... 2 metry, říkejte, no. 2 metry. To zní divně, 200, 2 metry. No ne, 2 metry, no. Už je tady zase, ale... Co je? Se potím, no, už jste mě tady no. Z toho... Je to vidět, jo? A on je sportový, on je zvyklý se potit. No tohle nemáte v NBA. To... Že by tam takhle jinak, no. To vidět hodně? Jo, v podstatě vypadáte, že jste byl... A já jsem vám říkal, že to musím... Ale mně se to líbilo, protože to vypadalo, že jste byl z bazénu, nebo že jste přišel z... Jo, v pohodě. Tak já vypadá, že takhle mám... neoťupala, jak je rok dlouhej, ale... Ale už jste přišel vy, no tak jako... No to hned přiběhla ochotně a ještě byla taková v těch pohybech jemná. Já jsem si říkal, že přijde, ale... No, no a doma máte taky dobrý servis, ne? Jo, tak tam je o mě postaráno. Musíte něco dělat, když přijete doma? No tak za stolik ne, jako protože... Za stolik ne, vy musíte něco dělat, jo? Jo, takhle, vy jste myslel, že vůbec. No, no já kdybych byl v NBA, tak nedělám nic. Tuhle taktiku jsem taky zkoušel. Jo. Neprošla, jo. Kam, jsem čtvrtý Čech v NBA, no, jako tady. No, přesně tak. No, tak... A co takhle to není, jo. Jaký svinstva musíte dělat, teda? No, teda vynášet odpadky, jako to nemusím úplně. Ježiš, to jste mě úplně zatajil dech teď. My jsme se tady prakticky bavili jenom o vynášení a odnášení, že jo, no. Takže... To ne, zase, jenom to mytí nádobí sem tam. Musím si takovou uklidit, no, někdy. Si musíte uklidit? No. A jako jak? Si skládáte tepláčky? No právě já jsem úplně jak zblblej, že pak přijedu, že jo, do toho hotelu a všechno tam vypigluju, že jo. Broučku. Vy vás zrichtovali teda? Že vy tam s balónem a říkáte si, až přijdu domů a to tam vypucuju. No tak to na vás budeme moc myslet, až se budeme dít. Ale ještě jednou, nejen, že vám gratuluju k výsledku, ale moc vám děkuju za naši reprezentaci. Děkuju moc. Tomáš Satranský. A teď poprosíme Tomáše Matonohu, aby nám zaspíval s kolegyní Vendulou Příhodovou. Takže Tomáš Matonoha a Vendulka. Chtěla bych všude chodit včas, ne jako vždycky, na poslední chvíli. Chtěla bych všude chodit včas, míli po míli se blížit k cíli.
vteřiny, a vteřiny, a vteřiny se nekonečném prohání. Zabloumat si, zakoukat se do blba, nikdo po vás nic nechce, nic se neděje. Ale už jdu pozdě zas.